Ty se nevidíš. No, nějak mám rehýrovat, vole. To je jak masturbovat levou rukou. Jak ocení, ne? Ahoj. Čau, čau. Čau. Kluci, já vás tady vítám. Jsem rád, že jste přišli do mý show nový. Jak se ta tvoje show jmenuje? Jmenuje se to show Standy Hampla na zahradě. Dobrý. Kavárny, čekárna. Je to late night midnight show, vidíte, že se dost smívá. Doufám, že budeš úspěšnější než Leoš Mareš. No. Je to zimní show hlavně docela jako... Jestli si myslíte, že jsme jenom italský frajeři, tak ne, nám je prostě vzhledem tomu, že až tady ten díl půjde ven, tak bude třeba půlka května, tak by si... Ne, je kolikátýho? 13. března? 13. března. 13. března, je zima. A máme pro vás nějaké novinky? Máme novinky, horké novinky přímo kousek odsaď z botanické zahrady. Týpek, co dřív jsme ho vydali v lokále v Hamburku, jak prostě jezdí po place a dělá manažera. Tak otevřel bistro, který jsme Richard's Kitchen. Má tam super pivo na čepu, vaří prostě bombové věci. Dost si užijí v hambáčích, jsem koukal. A to pivo je Plzeň? Plzeň nemá, no. Má nějaký malý pivo. Čepuje určitě kvalitou lokálu. Ohlala. Viděl jsem fotky, vždycky u toho slintám, když sedím hladov v takový budce a koukám na ty fotky a říkám si, tam chci bejt. A ještě jsem tam teda taky nebyl. A chci tam moc bejt pokaždý, když mám chlad. A ten mám pořád. Takže tam chci bejt pořád. Tak tam jděte. Jděte tam, je to super. Před pár dněma jsme se s klukama sešli na Smíchově, na újezdě. Dali jsme si kávu s Petrou Veselou. Ahoj Petro. V kavárně Kofárna, která má vlastní pražírnu. Je to, když jsme to natáčeli předtím, tak jste říkal, že to je taková výstava o kávě. Kde si můžete dát kafe, což je fajn. Můžete si tam dát i třeba bagetu nebo něco takového. A kafe nám tam chutnalo? Bylo super. Měli jsme filtr. To byl asi... Espresso. Litr. Dejte si filtr, ušetříte. Já jsem měl espresso z Brazílie, z naturálky. Bylo super. Co postrádalo na krémě, tak to dostalo na chuti. Že kréma je... Kréma je pro děti? Kréma je pro děti? Já měl ovocnější... Kombi, to znamená, mají tam dva mlýnky, na jednom takový zemitější, na druhém trošku ovocnější kafe, do toho filtr, víno, nechci kecat, možná osička? To byl škrobák, osička, prostě takovýhle borci tam jsou, jako, A... Kávare, co, GB5? Jo, myslím, asi jo. Jo, mají to takový, jako, hezký, trošku, jako, berlíneček, takovej... Čistší. No, každopádně pro všechny, co brečejí, že na Smíchově, na újezdě a tak, tak nejsou žádný kavárny, tak se tam poměrně začíná rozjíždět. Jako úplně ne v tom středobodu, ty křižovatky, Anděl, ale třeba na jedné straně, tak je taková budka. Kofárna. Potom na druhé straně tam je jako světa? Tam je McCafe a potom tam je ještě taková budka, jak hlídeče parkoviště a ta se jmenuje Café Kolej a to bude... Ale to je nejlepší kafe, který si můžete dát cestou třeba do Radotína nebo na do Davle. Nebo na Brandov, no jasně. Do Indie. Nebo prostě za hranice Prahy, světa a tak. A občas si můžete sednout i dovnitř. Ale... Když budete fakt hustý, tak si sednete i dovnitř. Tvoje novinka? Moje novinka je super novinka, protože vám budu říkat o Super Tramp Coffee. Lucie a kolektiv, který znáte z I Need Coffee, znáte prostě ten krásný prostor, který je na Palačáku, tak vytvořili nový prostor. Bráchu? Segru? Velkýho bráchu. Supertrampa. Berou si jméno od té úžasné kapely a aby to teda bylo spojený s hudbou, tak se hraje hudba z gramců, což je super. A je to trošku tramp, a je to hodně o kofí. A pak tak je to nádherný prostor. Už se moc těším, až bude jaro, až bude léto, až bude podzim, až zase nebude zima. Protože se dá na těch kaskádovitých velkých schodech jako dřepět. Jste ve vnitrobloku starého činžovního domu nebo kýho čerta, co je. A jediná teda nevýhoda je, že je to po omezenou dobu, protože
jsem chtěl říct fundamentalisti, ale oni to jsou developeři, já nevím, proč mě to napadlo. Developeři prostě plánují to tam strhnout, všechno zničit a vystavit tam nový kvadrio. Přesně, další kvadrio, kde bude, nevím... Parkoviště. Tak, co je lepšího než to parkoviště? Pořádný parkoviště. Tak, jděte... No, Spartě taky budeme mít. Oni mají nějaký super heslo, takový moto, jakože... Když nás najdete, můžete si u nás dát i kafe. No, tak to fakt jako funguje, protože to musíte trošku kolem národky hledat, ale když už to najdete, tak to je prostě... Je to právě přijde, že tam je toto tramp, jako. Jo, je to takový výlet. Jo, takhle. Tak jo. Ale byli jste na baristovi, kluci? Ne. Byl jsem na té Art Championship v Hubu, v Brně. Jaký to bylo? Povědej, mám. Hele, bylo to fajn, bylo to komorní, hodně. Vyhrál Vojta Cívka, gratuluju Vojtovi. Vojta Cívka byl taky tak hodný, že nám půjčil hrnky, oldivá peníka, aby jsme měli v čem soutěžit. Ale vypadá to, že česká kávová scéna má hodně vybavení, jsou všichni v pohodě. Máme jedny oficiální hrnky. Super. Na celý svět. Na tak ono ty Loveramix se fakt blbě schánějí. Kdybyste někdo jel do Vídně a chtěl mi přivízt jako nějaký hrnky, tak bych je chtěl. Každopádně bylo to fajn, bylo to pěkný. Vojta měl super hudbu. Metal, Rhapsody. Nezvyklý, ale jako příjemný. Já bych se tě chtěl zeptat, jestli Vojta jako tam soutěžil s někým jiným, než se sám se sebou. To bych tak jako se... Tak on vždycky je to tak trochu boj sám se sebou, když soutěžíš. Ale velmi diplomatická odpověď. Bylo šest lidí soutěžilo, což je málo, takže víc soutěžte. Víc se hlaste a líp se na to připravujte. Hele, já vím, že tady je málo věcí, které to podporují, jako kromě nějakého jednou za čas Milk Battle, teď kluci emancipáci udělali ten mléčný kolotoč. Udělejte třeba nějaký jako latte art throwdown, něco. Jako, proč se nás koukáte? Proč neorganizujete latte art throwdown? Jo, teď nekoukejte na to, teď se zvedněte, aby ještě jo. Organizovat, prosím vás, nějaký latte throwdown u sebe v kavárně. A proč vůbec tady sedíme? Proč neorganizujeme? Ty vole, jdeme šlehat. Protože o čem jiným to je to kafe, že jo? Jo. My zatím meleme a zítra budeme šlehat, abyste věděli. Aha. Jo. To je dobrý. Aha. Šlehejme. Šlehejme. Tak to je jedna taková důležitá... Velikonoční díl? Velikonoční díl, šlehejme. To je jedna důležitá informace, kterou vám k tomu můžeme dát. No. Druhá informace je asi tak jako průběh celého baristy. A průběh celého baristy mi přišel fajn. Jo. Bylo to sportovní. Bylo to velmi sportovní. Někdy občas jako to mají lidi potřebuji komentovat jako hodně a vyjadřovat se k tomu, co je špatně. Myslím si, že letos spíš ty lidi věděli, že je nutný to udělat a je nutný jako pomoct. A byli tam lidi, kteří prostě do pěti do rána tahali kávovary rukama a škoda jenom, že třeba těch lidí nebylo víc. No. Někdo měl třeba angínu. Že jo. Já měl docela angínu. No. On měl angínu, on to psal, že má angínu. Já jsem se omlouval, já jsem se přihlásil. On se omlouval, že má angínu. Ale předdílel jsem to. Hezký, tak třeba přesdílejte to. Jako pomáhám, jak můžu. Jasně. Jo. Sharing is helping. Co vítězové a poražení, nebo spíš ty vítězové? Máme tady Zuzku Černou v cup tastingu. Po třetí za sebou. Po třetí za sebou, to už je teda docela síla. Hele, Šebrle říkal, že nejhorší není vyhrát, ale obhájit. Takže Zuzko, hustý. Sportovní Zuzka. Ano. Aha. Co je to sport, že jo? Máme Ondru Hurtíka, který vyhrál dvě kategorie. Vyhrál dvě kategorie, protože je to... Nevím, ale je hodně asi jo, asi jo. Myslím si, že... V těch dobách, kdy všechno vyhrával ještě jeden člověk? Nebo? No to jo, ale počkej. Já myslím, že 2011 vyhrál Coffee and Good Spirit a Latte Art vyhrál Kuba Harto. Nevím, když tak říkám blbost, sorry. Ale myslím si, že jo, že Kuba Harto dokázal jako vyhrát ve dvou věcech. Což jako docela je hustý s tím Ondrou Hurtíkem, že Kuba byl zase druhej. No, je to takový blbý říkat zase druhej, ale prostě jako kdo zná soutěží, tak jako standardně prostě, že je na bedně a jenom vlastně už se čeká, jenom až to konečně jako spadne k němu. Přejeme ti, ať to příští rok máš ty, to jako rozhodně. A, no a vtipný moment, že jo, vy čekáte na vyhlášení těch výsledků a teď se říkají ty poddružní kategorie, nejlepší espresso, nejlepší cappuccino, nejlepší jako volnej nápoj. A teď to bylo, nejlepší volnej nápoj, Ondřej Hurtík, všichni ty vole ovace, nejlepší cappuccino, Ondřej Hurtík, a všichni už ty vole, tak jo, a nejlepší espresso, Ondřej Hurtík, no a teď budeme půl hodiny čekat na vyhlášení, takže ty vole tam prostě všichni už jako...
tak mu to dejte. Ne, bylo to super. Tady a dída. Tady a dída. No, ale Ondřej, že ho vyhrál i, vyhrál i Coffee and Good Spirits. Co měl za drink, víte někdo? Měl nějaký hrozně dobrý drink. Měl dobrý drink. A asi v místě. Ochutnání. Bude se dělat asi v místě. A ty jsi ho mohl ochutnat, nebo ty jsi přijel jenom na Latte Art? Já jsem přijel až v neděli, až na Latte Art. No, každopádně Ondřej. Ondřej nepojede. Jede na plantáž a do Šanghaje jde Zuzka Koudelová z Prožírny. Hustý. Která se dost jako připravuje. Tak to je fajn. Připravuje se jako roky, mátí, mátí do kávových pytlů a tak. Myslím, že spíš mátí do toho džinu. Mátí do džinu. Do džinu. No, tak jo. To je asi tak barista. Příští rok zase. Nemůžu čekaj se nějaký festivaly? Právě teď je festival a my zdravíme za Slovákou bratia Standard. My vlastně přetáčíme a posíláme to jako snad to k ním dojde ve chvíli, kdy bude ten festival, že jo? Časový pásma a tak dál. Časový pásma a takový věc. Čeká, bytí země kvůli. Ale ten Standard bude i v Praze. My to posíláme přes západ, že? Abychom jim jako ukázali respekt. Jo, jo. Dupín. Ten festival by se měl na začátku léta, na přelomu jara léta, dostat i do Prahy. Bližší informace vám určitě budou řečeny, protože Standard, na Facebooku. Standard jede. Ten festival vlastně není úplně jenom o kafe, tam design, koktejl, kafe. Jo, jo. Já si myslím, že asi nejrychlejší se o tom dozvíte na Twitteru Jaroslava Slámečky, protože bývá aktualizovaný stejně rychle jako naše meleme Twitterový accounty. A Jarda ví hodně věcí hodně rychle. Dobře. To se hodně ptá, ale lidi mu hodně věcí říkají. Takže jsem vlastně největší kávová drbná, nikdo mi nic neříká. No. No. Je čas na speciál? No, je čas na to vás přivítat na pražském kávovém festivalu, protože když má Standard festival, tak ho budeme mít tady. Standard to celý to zorganizoval, my vás tady vítáme a představíme si nejen kafe, ale i koktejl a trošku i design. Co? No. Tak pojď. Já jsem zvědavej. Coffee and good spirits, kucí. Tak, pokud jste Jiří Macháček, tak tohleto prej pijete. Je to speciál, je to kávový a je to boží, když to natočíš jenom trochu. Jenom trošku takhle, boží. Boží. Tak jak se to dělá? Tudu. Od srdce k srdci. Ale já jsem nebyl na kurzu, nevzí budu. Na kurzu čeho? Sbírání božkou? Sbírání těch... Drinky. Hele, no. jaký jsou vaše jako pocity, když před vás někdo postaví božkov? Jako já ho pil, že jo, ale... Teda v každý, životě už jsem jako každý ho pil, kdo říká, že ho nepil, tak ho pije dodnes. Tak ho pije dodnes. Já ne, já mám prostě v kategorii rumová trest, no. No, je to taková... To jako... je z brambor. Ale jako v opice za málo peněz dobrá. Přírodní kávové aroma. Co to jako znamená, přírodní kávové aroma? To mě teda probuje se v tom gejša třeba. Ty vole, jestli se v tom louhuje gejša, tak to piju už od dneška do konce života. Jako když to přivezete babičce, tak ji asi neurazíte úplně, no. A když vám to pak naleje do perníku, tak to bude v pohodě. Sně, babi. No. Hele, tak to je božkov kávový speciál, jestli jste si mysleli, že... Že to tady vylejem, tak to ne. My jsme totiž jako, my jsme dobrý podnikatelé, takže víme, že co si naleješ, to si musíš vypít. To jo, a zároveň, a zapít, zároveň asi 11 dopoledne, takže... takže nejvyšší čas začít, jo? Já jdu za babičkou. OK. Čau. Hele, co tak jako dál? Já si no, myslím, že... Je neděle, my jedeme za babičkama. Jo, a ještě dopisy čtenářů jsme zapomněli. Jo. Ptala se nás paní Marie Podlesná z Velkého Meziříčí. Ahoj Marie. Zdraví. Jestli bude další díl nějaký. A my trochu odpovídáme tímhle dílem. Ano, toto je nový díl. A možná budou i díly další. Já už se nás už myslím. Tak jak se rozloučíme. Čau. Jako slušní lidi. Rozloučíme se jako slušní lidé. Naschledanou. Naschledanou. Hezkou neděli. A pokud právě obědváte, dejte si nějaký dobrý likér. Čau. Čau.
zamatal. To byl hrozný lame, ty vole. Kluci, ty vole. To už mě strašně prostě. To mě to video, nebo jak cení to video.